Opět vás zdravíme z Hvězdárny a Planetária Brno. A jelikož je dnes 1. října a v programu je první přednáška tohoto půl roku s názvem Jsme pouze loutkami svých genů, tak já bych vám při této příležitosti rád představil naši přednášející magistru Lenku Příplatovou, která je z katedry filozofie a dějin přírodních věd Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Praze, která je doktorskou studentkou evoluční biologie. Já jsem rád, že si přijala naše pozvání, hodně si toho vážím. Vzpomínám na naše první setkání v dubnu tohoto roku, kdy jsme se zúčastnili Akademia Film Olomouc, mimochodem doporučuji. A tam jsme se taky seznámili osobně s člověkem, pravděpodobně s jedním nejznámějších evolučních biologů, Richardem Dawkinsem, který je mimochodem autorem této knihy Sobecký gen. Na právě sobeckého genu se bude týkat dnešní přednáška. No a já bych na tebe měl takovou jednoduchou, stručnou otázku. Představ si, že bys měla 2 minuty a měla bys někomu z laické veřejnosti vysvětlit, spopularizovat prostě, co je to sobecký gen. Takže sobecký gen, to je vlastně jednotka genetické informace, takový malý kousek našeho genomu, který se snaží namnožit co nejvíc v populaci. Sobecký je proto, že vlastně nedává vůbec jako pozor na to, co dělají vlastně ostatní jednotky toho genomu, co dělají jeho varianty, sesterský geny v té populaci, takzvaný alely, ale snaží se on sám za sebe co nejvíc namnožit. A snaží se namnožit dokonce často i na úkor toho organismu, ve kterém sídlí. A to je vlastně právě ta převratná část, se kterou Richard Dawkins přišel, respektive kterou spopularizoval, protože první náznaky tohohle z toho už měl vlastně v díle Hamilton, na kterého Richard Dawkins navazuje a hodně spopularizoval ty jeho původní nápady, které byly hodně spíš matematický a sformulovaný, tedy jak takový gen funguje. A najednou se už nedíváme na přírodní výběr jako na sílu, která vlastně vybírá mezi jednotlivými organismy v populaci nebo mezi třeba skupinama jednotlivců, což je tak jeden ze způsobů, jak se vlastně na tu evoluci dívat nebo na ten přirozený výběr, ale díváme se už jenom na tu jednotku té informace. Ta je zajímavá nejen proto, že může vlastně sama za sebe jakoby jednat na té evoluční úrovni, ale ona je zajímavá, protože na rozdíl od těch jednotlivců žije z toho evolučního hlediska hrozně dlouhou dobu. Jednotlivec přežije dny, měsíce, roky, zatímco jednotka genetické informace může tady s náma být třeba i miliony let, desítky milionů let, stovky milionů let v některých případech, pokud je opravdu úspěšná. V okamžiku, kdy se vlastně začneme zabývat tady tím genem a nikoliv tím jednotlivcem, tak můžeme nahlédnout úplně novým způsobem všechny evoluční procesy, které vlastně kolem nás probíhají. Můžeme najednou vysvětlit, proč jsou jednotlivci ochotní třeba riskovat svůj život, aby zachránili nějakého jiného příslušníka svého druhu. Protože byť mají v sobě sobecké geny, sobecké jednotky své genetické informace, tak to neznamená, že oni sami musí být sobečtí, ale naopak to znamená, že budou chtít pomáhat ostatním nositelům vlastně těch svých genů. To jsou nejčastěji samozřejmě nejbližší příbuzní, ale často to mohou být organismy, které mají nějaký stejný viditelný znak, podle kterého se rozliší. Mohou to být třeba celé skupiny, kde je velmi pravděpodobné, že mají podobné geny, to znamená, často se jedná o klonální organismy nebo o organismy, které mají všechny stejnou matku, třeba typicky u sociálních druhů hmyzu. Tohle z toho se bez vlastně zřetele nebo bez toho hlediska toho sobeckého genu strašně těžko vysvětluje v evoluci. Proč by měly všechny dělnice včelí třeba jako napnout všechny své pracovní síly jenom vlastně k jedné královně, která se jediná množí a sami za sebe se vlastně nerozmnoží, sami za sebe nemůžou předávat ty svoje dobré vlastnosti v tom puse nějak dál, ale oni mohou, protože ta jejich vlastně královna v tom úhle tak je nositelkou velké části těch jejich genů a společnými silami se ty jejich geny vlastně tímto způsobem šíří dál. Tak Leni, děkuju za vyčerpávající odpověď. Je to opravdu zajímavý téma. Já jsem rád, že se mi to spolu s tebou podařilo i tady zorganizovat tu přednášku, která nás čeká za 1 hodinku. No a na závěr bych chtěl říct našim divákům, že přednášku, pokud neuvidíte v přednáškové sále naživo, tak ji budete moci vidět zhruba za 2 týdny na kanále YouTube.
No a samozřejmě přednášky jsou pravidelné, takže příští přednáška, která atypicky bude v úterý 13. října, potom 29. října, v listopadu budeme samozřejmě opět pokračovat až do konce roku. A příští rok taky. Takže naschledanou.